3 důvody, proč tvoje reklama nefunguje. Za prvé, celá reklama je nudná a neliší se od konkurence. Představ si sám sebe, jak projíždíš sociální sítě. Zastavíš se snad u reklamy, která vypadá úplně stejně jako všechny ostatní? Asi ne, co? Tak proč by se u ní měl zastavit tvůj zákazník? Reklama by měla být taková, aby co nejrychleji zachytila pozornost a dostala diváka až k provedení akce. Za druhé, nemáš dobrou nabídku nebo nepřidáváš dostatečnou hodnotu. Tady ten bod je dost podobný tomu prvnímu. Pokud všechny e-shopy nabízí tu samou věc za tu samou cenu, kam půjdou lidé? No pravděpodobně ne k tobě. Půjdou k tomu největšímu, jelikož o něm mají největší povědomí. Snaž se tedy vytvořit takovou nabídku, která člověka praští do očí a vytvoří wow faktor. Za třetí, nemáš dobře určenou cílovou skupinu. Zkus si vytvořit avatara, který bude představovat tvého ideálního zákazníka. Vymysli o něm co nejvíc věcí. Pohlaví, věk, kde bydlí, anebo třeba jaké problémy ho trápí. Když pak člověk uvidí